Vůbec. Padají nám z toho, z kabelky věci, jako. Fakt jo. Jo, dej to sem. Pardon. Jedna peněženka, druhá peněženka. Se zblej jak šakal. Jsou volové. Vole, zastavte to zák, vole. Ty krávo. Hej, se mnou se točí úplně všechny ty vole. Vstávej, vole. Počkej, já tě zvednu. Pojď, stávej. Ty krávo. Co je hustý. Chytne mě někdo, vole. Ty vole, rozseká se, bacha. Chytne mě někdo, ne? Ty vole, umí. Ty krávo. Zdeno, jak pak se ti hoví? Ty vole, výborně. To mi fotíš to všechno. Pošli ho. To natáčím. Já ten pošlu, tady to dám. Pojď. Ale kluci, 3 minuty a mizíme. Bacha. Tak jo. Máš auto, ty vole. Dobrý. Ne, Vikolo. Krávo. Karle, ty vole. Jdem.